Petr Svoboda. Člověk, který pro mnohé znamenal mnoho. Pro mě byl však jednoznačně vzorem v mnoha ohledech. Vzorem člověka, který se nebojí tvrdě pracovat a jít si za svými sny. Člověkem, který je plný vnitřní energie, síly a nadšení, které dokázal přenést i na ostatní. Přestože jsem jej znal relativně krátce, mnohdy na něj vzpomenu, a myslím si, že právě jemu vděčím mnohem za to, kde jsem a kým jsem se stal. Ještě jednou děkuju, pane Svobodo, ta naše. Ahoj Petr, naposledy, když jsme spolu mluvili, tak si mi říkal, že přijdeš na kafe mi se podívat a si taky trošku odpočinout. Bohužel jsem nestihnul a osud to rozhodl jinak. Moc mi chybíš, ty jsi byl opravdu můj nejlepší český kamarád. Velkou pusu. Dear family Svoboda, here comes greetings from Sweden to you and Peter. We miss Peter so much. Yeah, hello everybody. We have been missing this party. We should have been coming to your factory and this nice restaurant and see all our nice friends from Czech. We have been in Czech for about the family 70 years. And we have been there for 20 years. But our meeting with Peter was very fantastic. And we like him and we miss him so much. It was half of the pleasure to come to and to Jablonec. Měla jsem strašně ráda šperky Petra Svobody. Měla jsem strašně ráda samotného Petra Svobodu. A je mi strašně líto, že mu nemůžu popřát všechno nejlepší k narozeninám. Tak mu aspoň nahoru mávám a ještě jednou moc krát děkuju za všechno. A moc tě zdravím. Měj se hezky tam nahoře. Ahoj. Já bych jako, že byl takový anděl pro naši rodinu a my jsme ho hrozně milovali. Že umřel 56 je skoro nemožný, já na to pořád myslím a já vím, že tenhle duben 11. by byl 60 let a to ještě je mladý. Se to nemělo stát, ale já taky věřím, že Petr by byl hrozně hrdý na jeho rodinu, jak Filip to řídí, tam ta fabrika, že to jde všechno dohromady, jak David je báječný orator a takový politician a leader a veliký humanitarian. A ten malej Petřík, já ho tak dobře neznám, ale vím, že je atletický a je to... Já se těším, že Petříček přijde do Kanady, protože ten Luke, ten Nadine,
hošiček, hrozně ho má rád a oni myslí, že by mohli jako v létě být dohromady. Tak to všechno budeme pak organizovat pak. A lidi, já vás misuju a já myslím na Petra hodně. Věřte mě, že on byl blízký mojho srdce a Dano, ty seš taková hodná holka, jak to všecko řídila po jeho smrti, to nemohlo být jednoduchý pro tebe, ale já tobě řeknu, měla báječnýho manžela a takovej artistik a on byl anglicky se říká visionary, jako on viděl dopředu, co pracuje a co ne. To je, jak já na něho myslím. Anyway, mějte hezký den, lidi. My tady jsme v Palm Desert, tak nám tady slunce svítí, ale já, kdybych to mohla vám mluvit angličtině, bylo by to mnohem lepší, ale at least máte nápad, jak důležitý ten Petr byl a máte báječnýho jako vzpomínky manžela a máte báječnýho tátu a nikdy na něho nezapomeňte.